Ahoj přátelé a tvůrci osobních značek. Je to poprvé, kdy k vám mohu touto cestou promluvit. Pomáhám lidem si budovat svou značku a rád toho využiji a promluvím k těm, kteří se rozhodli stát se značkou nebo hledají podnět, aby s tím začali. Jsou lidé, kteří si nebudují svou značku a vypadá to, že zatím ani necítí potřebu cíleně pracovat nebo pracovat na své pověsti nebo renomé. Doufají, že to není zapotřebí a mnozí z nich o tom ani nepřemýšlejí. Pracují, jak nejlépe umí, věnují tomu své úsilí a čas, ale většina se spoléhá na to, že za několik let se stanou úspěšní, získají vyšší příjem, povýší je nebo se stanou úspěšnými podnikateli. Spoléhají se na to, jestli to stane za jejich zásluhy nebo budou mít štěstí. Stále věří, že stačí mít znalosti, schopnosti, zodpovědnost a usilovně pracovat. A potom se to stane samo. Někdo se jich všimne a nebo budou mít štěstí. Někteří se dokonce myslí, že se nemohou stát značkou, nebo dokonce, že to není patřičné. Někdo žije ve stínu firemních značek a některé značky vybudoval někdo jiný. A jiné značky pohasly, protože neměly reálné základy, byly prázdné a nic druhým nepřinášely. Když se podíváme do minulosti, značky hrály vždy důležitou roli. Lidé prostě chtěli mít to nejlepší a tak značky vyhledávali. V dnešním světě, kdy roste konkurence a neustále se zvyšuje na nás nároky, lidé asi o to více oceňují a vyhledávají značky. Ty se také staly symbolem úspěchu, prosperity a obdivu. Nestaly se značkou ze dne na den, něco pro to museli udělat. Protože dnes už nestačí mít jen nadání, talent nebo dělat výjimečné výkony. Podívejme se proto více na poselství těch, kteří se značkou stali. Proč je vlastně oceňujeme a proč je vyhledáváme? Tak především o nich víme. Máme pocit, že mají něco jedinečného a že to potřebujeme. Ve svém životě jsem měl možnost s některými pracovat, hovořit s nimi nebo je studovat. A musím říci, že mají více sebedůvěry, využívají mnohem více svého talentu a jejich práce je dokonce baví. A podle mého názoru právě touto svou opravdovostí a nadšením pro to, co dělají, ale také dobrou strategií, se staly obdivovanou značkou. Jednoduše umí prodat svou přidanou hodnotu, dát o sobě vědět a přitom zůstat sami sebou. Také díky nim jsem si uvědomil, že budování značky je především o vnitřní práci, hledání svého talentu a hodnot, protože jenom tehdy získáme srdce a důvěru našich zákazníků. Pokud budete studovat tyto příběhy, stejně jako jsem to dělal já a vlastně to pořád dělám, tak zjistíte, že řada z nich měla jasnou vizi, koncentrovali se na cíl, měli nadšení pro věc a důvěru v to, že toho dosáhnou. A mnozí z nich uvádějí, že při budování své značky využívali také řadu principů z jejich praxe, z marketingu, z obchodu, z osobnostního rozvoje a museli přitom překonávat řadu překážek. Můžeme se také podívat na vývoj lidí, kteří svoji značku si nebudují, anebo zatím o nich nikdo neví. Položme si otázku, zda jsou úspěšnější a šťastnější. Zda si plní své sny. Zda mohou využívat svého talentu. Zda naplňují své hodnoty a dělají to, co je baví. Ať se na to podíváme ze strany úspěšných značek nebo lidí, kteří si značku zatím nebudují, dojdeme ke stejnému závěru. Každý se bude muset o sebe, o svou značku postarat sám a vzít osud své značky do vlastních rukou.
Rád bych vám teď věnoval několik podnětů, které jsem získal právě při práci s lidmi, kteří se chtějí stát značkou. Jednak si začínají uvědomovat a zjišťovat, že budování dobrého jména je dlouhodobá práce a že bez aktivního zapojení to moc nepůjde. Už jenom zvládnutí otázky, co je pro mnohé, a je to pro mnohé velmi složité, co je v životě pro ně důležité, je velkou výzvou. Překvapením ovšem pro mě bylo, že řada lidí nezná svůj talent a nebo se dokonce myslí, že o sobě, že v nich není nic výjimečného. A to nemluvím o hodnotách, které jsou pro nás tak důležité. Řada z nich také začala zjišťovat, co si o nich druzí myslí a jaké emoce v nich vyvolávají. A díky tomu začali zkoumat, co je pro jejich zákazníky přínosné a co jim mohou nabídnout sami ze sebe. Na čem jsme se ovšem všichni zhodli, bylo to, že pověst a renomé nemůže vznikat nějak uměle, protože, nebo povrchně, protože značka musí mít svůj obsah. Proto mnoho stvůrců značek začali zkoumat své kořeny, osobní úspěchy, smysl života, své hodnoty a snaží se svou značku postavit na něčem, co je reálné a prokazatelné, co se jich osobně týká. Pro mě vždycky bylo velmi a je velmi příjemné a podnětné, pokud tyto příběhy mohu číst a prožívat je se svými zákazníky. Od řady tvůrců také dostávám zajímavé podněty a ty mě vedou, abych o tomto tématu mluvil s ostatními do mnohem větší hloubky. Protože najít svou odlišnost, postavit si svůj vlastní příběh, postavit si svoje vlastní video, najít něco, čím se budu odlišovat, to je velká práce každého z nás. Jedním z náročných kroků, ovšem pro mnohé z nás se stalo jakési zviditelnění nebo najít kořeny odlišnosti. A to je něco, co každý z nás musíme v sobě objevit. Už jenom ta skutečnost, ovšem, že jsme aktivnější a něco pro to děláme, tak už o sobě dáváme tím vědět. I když řada z nás musela významně změnit například svůj time management, tak mi řada lidí sděluje, že čím víc na sobě pracují, čím více se poznávají, tak pociťují vnitřní radost, naplnění a získávají pocit sebedůvěry. A tím asi nejdůležitějším krokem všem je to, že začali svou značku budovat cíleně a promyšleně se záměrem zůstat sami sebou. Pro inspiraci mám pro vás pár příkladů lidí, se kterými pracuji a potkám se s nimi. Férová top manažerka, pro kterou je férovost a zodpovědnost prioritou. Zodpovědná a přátelská asistentka, která má ráda svou práci a své zákazníky. Spolehlivý a odborně zdatný obchodník, který zjistil, že je lídrem ve svém oboru. Vinař se srdcem umělce, který spojil práci ve vinařství se svou láskou k hudbě. Konstruktivní koučka, která má empatii a pomáhá lidem kreativně rozvíjet ten svůj talent. Kreativní cestovatel, který si otevřel svůj vlastní blog. Manažerka, která miluje tanec a svou rodinu. Nadšený spojovatel lidí, který dělá networking a rozhodl se tím živit. Milující maminka, podnikatelka, která pracuje z domova a mnoho dalších značek, které jsem měl možnost poznat a pracuje s nimi. A já bych rád, abyste tyto značky měli možnost nějakým způsobem i poznat. A to je jeden z důvodů, proč dneska je i tento webinář. Je potřeba najít odvahu a stát se svou značkou. Pro ty z vás, co zatím jste neměli možnost dostat se k informacím, co se vlastně skrývá pod osobní značkou, tak vám uvedu několik myšlenek. Co to vlastně je osobní značka, nebo co to je osobní marketing? Vytváření vlastní značky je způsob myšlení, jednání a práce se svými zdroji tak, abyste získali nadvládu nad osudem své značky. Je to proces, který nám pomůže o sobě dát vědět, tak, aby se o nás pozitivně mluvilo a lidé
nás začali sami vyhledávat. A nejen to, je to také proces, který nám umožňuje maximalizovat a využívat své vlastní zdroje. Najít svůj talent, své hodnoty a především, co můžeme druhým přinést sami ze sebe. Protože pokud pracujeme s tím, co máme a co umíme, tak se stáváme mnohem opravdovějšími, spokojenějšími a budeme pro druhé přirození. A abychom tyto zdroje úspěšně využili, potřebujeme nejen směr, motivaci, úsilí, ale také konkrétní principy a způsoby, jak si osobní značku budovat. A tyto principy musí být především aplikovatelné do praxe, protože my potřebujeme vidět efekt, potřebujeme vidět výsledky, aby nás to motivovalo dál. V důsledku ovšem nepůjde o to se změnit, půjde o to stát se tím, kým se stát můžeme. Prostě využít toho, co máme k dispozici a na tom dál pracovat a to rozvíjet. Rád bych všem, kteří pracují na své značce, popřál mnoho úspěchů a radosti při objevování svého potenciálu. A ještě jednou bych rád připomněl, že nejde o nějaké samoučelné zviditelňování se, ale především o to, abychom lidem ukázali to nejlepší v nás a mohli dělat to, co máme rádi a dále to rozvíjeli. A buď budeme čekat a doufat, že to přijde, anebo proto něco můžeme udělat. A já bych rád tímto přivítal své přátelé, kteří se rozhodli dnešního webináře se zúčastnit. A oni byli ochotní sem přijít a podělit se s námi se svými prvními kroky, které udělali na cestě budování své značky. Paroško, ahoj. Ahoj, Petře. Dobrý večer, ahoj. Já samozřejmě, než se pustíme do práce a budeme si chvilku povídat, já se pokusím samozřejmě vás taky trošku uvolnit, tak nejdřív bych vám rád vyjádřil svůj obdiv, protože sednu si takhle před kameru na webinář. Já předpokládám, že to je váš první webinář. Je to? Přesně. Tak. Můj taky, takže buďte v pohodě. Budeme se vzájemně podporovat. V této části já si s váma chci povídat o tom, jak budujete svoji značku, kam jste se dostali. Budu samozřejmě velmi rád, pokud byste tím inspirovali i všechny, kteří nás poslouchají. V druhé části pro nás připravili ti, co nás poslouchají, i některé dotazy a budeme na ty dotazy reagovat takhle společně, jak tady sedíme. Já nejdřív teda žena má přednost, Petře, že jo, tak samozřejmě. Ty vždycky na tom tréninku jsi mi říkal, že vždycky jsem se vrhnul jako na prvního tebe, tak já tentokrát zkusím Marušku. Maruško, možná krátce se představ, aby ty, co nás poslouchají, tak aby věděli, kdo jsi, a pak Petře, požádám tebe. Tak všem posluchačům přeji dobrý večer. Já jsem celostní terapeut. Pomáhám svým klientům hledat příčiny jejich obtíží, samozřejmě je i řešit. Často se stávám průvodcem na cestě jejich osobní změny. Také spolu s manželem jsem majitelkou Centra zdraví. A hlavně a především jsem Marie Kolínová, jsem jí ráda a všem přeji ještě jednou dobrý večer. Děkuju. Petře? Dobrý večer, já se jmenuji Petr Žemlička, jsem výkonným ředitelem ve společnosti VTS Czech Republic. Je to společnost, která zastupuje velkou nadnárodní společnost, která se zabývá výrobou vzduchotechnických a větracích zařízení, která distribuje po celém světě. Já mám na starosti tady Českou a Slovenskou republiku. Na pozici výkonného ředitele v této společnosti jsem se dostal z několika pozic technických, takže ve firmě už jsem 8 let a řekl bych, že u ní vím skoro úplně všechno, takže už mi tam málo co překvapí. Děkuju oběma. Já možná, než se pustíme dál do práce, tak vám prozradím, proč jsem si vybral zrovna vás dva. Jo. Tak Marušku znám, je to moje kamarádka a léta spolu samozřejmě prožíváme mnoho příběhů. Petra znám krátce, ale oba dva jste vlastně absolventy toho mého tréninku na osobní marketing. A já jsem u vás zaznamenal určitý pokrok a tak jsem si říkal, že by možná bylo lepší, než jsem pozvat
člověka jako třeba Marek Prchal, nebo Marka Ebena, nebo Jaromíra Jágra, já tyhle ty hvězdy velmi rád samozřejmě zmiňuji, tak jsem si říkal, že pozvu někoho, teď mi napadá, jako, že není asi dobré říct jako obyčejného, jo, ale já bych řekl prostě člověka, který zatím není celebritou, když se to samozřejmě může stát. A vy mi připadáte jako lidé, kteří na sobě pracují a co je důležité i pro ostatní, kteří nás teďko vnímají, vy jste z korporátního světa. Přestože Maruška vstoupila do řad podnikatelů, Petr samozřejmě pořád v korporátním světě, tak ty pochází z korporátního světa. Já bych toho využil a položím vám pár otázek. Moje první otázka, možná Maruško zase opět k tobě. Co vlastně byl ten důvod, co tě přivedlo na trénink osobní marketing, nebo vůbec s tím tématem se zabývat? Co byl ten podnět? Jak asi tak celkově v mém životě nic se neodehrává zcela náhodně, tak zrovna před létem, v loni, když jsem si procházela takovou osobní životní změnou, dlouho poměrně při své práci jsem se ještě vzdělávala v tématu to, co mě zajímalo, čínská medicína, alternativní způsoby léčení, výživové poradenství. A nastala doba, kdy už jsem byla schopná svým kamarádům, přátelům poradit v jejich obtížích, často zdravotních. A tím, jak mě čím dál více oslovovali, a zřejmě jsem jim radila opravdu dobře, protože mě doporučovali i dále, tak jsem se dostala do stavu, kdy jsem úplně nemohla plně svou energii věnovat jak té své práci v korporátním sektoru, tak i této práci soukromé, která mě naplňovala čím dál více. Mm-hmm. Takže šlo o nějaké jakoby vnitřní rozhodnutí? Vnitřní rozhodnutí, ano. Jestli opustit tu jistotu těch 20 let, které za mnou byly, když jsem byla zaměstnancem, a jít do té úplné nejistoty, kterou jsem si nikdy nevyzkoušela, a být sama za sebe, začít podnikat a stát se tím vysněným terapeutem. Já mám možná pro tebe takovou zajímavou zprávu. Já se znám s některými tvými kolegy a oni mi říkali, že když se odcházela z firmy, což byla vzdělávací společnost, tak oni byli smutní. Oni říkali, že s tebou odchází něco, co tam prostě bude chybět. Tak jenom bys věděla, že to samozřejmě mělo i nějaký dopad. No, paradoxně to, i to těžší bylo pak to mé rozhodování, jestli se vydat na tu svoji vlastní dráhu. A samozřejmě jsem si v sobě nastavovala to, jaká je moje vize, kam se chci vydat, kým chci být. A jak jsem to furt v sobě řešila, tak najednou přišla ta nabídka na tenhle tvůj seminář osobního marketingu a řešily se tam přesně ty témata, na které já jsem u sebe vnitřně hledala odpovědi. Dobře, děkuju. Takže to bylo spíš jakoby taková vnitřní jakoby pohnutka, něco ze sebou dělat a přišlo ta podpora, pomoc zhmotnit ty své vize, ten svůj sen. Ano. Takže to přišlo včas. Ano, potřeba jsem, což je dobře, nastavit ty svoje cíle a jít do toho a mít tu podporu. A hlavně na tom semináři, což je úžasné, tak člověk je ve skupině, která sdílí ty svoje zkušenosti a to pro mě bylo opravdu velmi důležité. Děkuju. Petře, co bylo u tebe ten podnět, proč jsi vlastně přišel k tomuhle tomu tématu, osobní marketing? Václav, úplně upřímně, ten podnět, to se byl ty mě jsi k tomu přivedl ty. Já jako dneska vidím naši první schůzku, která byla celkem nedávno, to je tak 3 měsíce asi. Ano. A když jsme spolu seděli a povídali jsme si a dlouho potom, co všichni zaměstnanci odešli, jsme zůstali v té zasedačce a povídali jsme si, co všechno by se dalo dělat, co všechno by se dalo změnit a co všechno mi dokážeš nabídnout. Tak já v tu chvíli teda se přiznám, že když jsme tam seděli, tak jsem nebyl přesvědčený o tom, že je to pravý, ale potom, když jsem měl domů autem, tak jsem měl hodně času o tom přemýšlet. A zjistil jsem, že v podstatě ta rozprava mě dovedla k tomu, že chci něco změnit ve svém životě, ale do daného okamžiku jsem si to nedovedl přiznat, nebo nechtěl jsem to vidět, nechtěl jsem na to přistoupit. Takže mě si k tomu přivedl v podstatě ty a otevřel jsem mi takhle to okno, kterým jsem potom viděl ven z té šedí, ve které jsem prostě fungoval, ve které jsem žil. A jak jsem zjistil, že to přece nechci. A je čas to změnit. A přijal jsem nabídku na osobní marketing, když jsem mi tam nechal
Vlastně to byl ten manuál, že? Ano, jsem ten měl, manuál, já jsem měl čas večer si ho trochu projít, prolistovat a tak jsem si, a tohle to je asi ta cesta, která mě pomůže něco změnit. Mm-hmm. Tak do toho půjdeme a půjdeme to zkusit. Mm-hmm. Možná, já jsem vlastně za tebou přišel jako trenér, že? My jsme se bavili o školení vlastně tvých obchodníků a já teda upřímně, když ty jsi byl ke mně upřímný, tak já když jsem tě viděl, jak jsi mi tam ukazoval, jak všichni plnit svoje úkoly a kolik času tam trávíš a to rozhodně není 10 hodin denně. A viděl jsem prostě, že najednou jsme v té firmě tvojí zůstali vlastně jenom my dva. Všichni v podstatě už byli pryč a jenom my dva jsme tam jakoby pracovali okolo 7 hodiny. Paradoxně potom jsem jel k tobě, Maruško, jako na terapii. Ale co bylo jako zajímavé, když jsem tě viděl, tak jsem si říkal, tomu asi pomůže už jenom to, aby se dal trošku dohromady. Že jo? A tam přišly spíš z mý strany nějaké nápady, že bys si neměl trošku vyjasnit, co vlastně v životě chceš a co, jaké máš role, aby si měl víc času na syna, na svoji rodinu a podobně. Já jsem cítil prostě, že by bylo dobré něco udělat. Já jsem v té době ještě nevěděl, že se objevíš jako na osobním marketingu, ale cítil jsem, že musíme odložit trochu to vzdělávání tvého týmu a podívat se spíš na tebe. Tak jenom, abys věděl, jak ten osud nás prostě dal dohromady. Děkuju oběma. Možná pojďme se podívat na to, ty jsi v podstatě asi 2 nebo 3 měsíce teď v kontaktu s osobním marketingem, s osobní značkou, Maruška trochu déle. Možná pojďme se podívat na to, co vám to vlastně přineslo. Podívejte se na to z pohledu třeba pracovní role, ale taky samozřejmě to může mít dopad i na osobní roli v životě, protože ta osobní značka souvisí s námi. Jo. A mě by zajímalo třeba, jaký to mělo vliv na tu pracovní roli a tu možná případně i tu tvoji osobní roli, že zároveň jsi ještě maminkou. Že? Mm-hmm. Takže by mě zajímalo, co ti to přineslo za tu dobu, co na sobě pracuješ. Obrovské sebepoznání. A už vlastně během semináře ty jsi až tak jako důsledně a urputně jsi se snažil, aby jsme v sobě nacházeli ty odpovědi, jaký je náš vnitřní potenciál, v čem jsme jedineční. Nad tím jsem se třeba nikdy příliš hluboce nezamýšlela, všechno jsem brala tak jako automaticky. V čem jsme třeba naopak odlišní. A tím vlastně si mě dostal opravdu do toho stádia, že jsem šla hluboko do sebe a tyhle ty odpovědi jsem si hledala. Našla jsem ten soulad sama se sebou. Mm-hmm. Vlastně jsem se i potkala sama se sebou. A já třeba v té tvý jedinečnosti, jo. Velmi často na těch tréninkách, a dneska je to už asi 120 lidí, kteří prošli tady tím tréninkem, tak většinou se dostaneme do toho bodu, že se jich ptám, v čem jste jedineční, v čem máte talent. Co je vlastně to, co vás třeba odlišuje a najednou je ticho. Oni tam sedí, vlastně já bych i mohl jim trošku pomoci, jo, ale oni neví, co mají říct. Oni prostě jako mi neví. Jo. A trochu ty mi tady jako nahráváš, protože to je jedno z klíčových témat a to je vlastně najít ten svůj talent. Někdo mi třeba říká, že já si myslím, že mám jako empatii. Jo. A já mu na to reaguju, no ale to je přece úžasný, ale to je normální. Já říkám, no pro tebe možná jo, ale pro spoustu lidí třeba empatie není úplně to, co by mohli nazvat jako talentem. Jo. Jeden člověk na tréninku mi řekl, no já umím trochu jakoby zpívat. Jo. Pak jsme se dozvěděli, že on zpívá opeře. Jo. A považoval to za normální. Jakože to není nic, jako co by, jo, co by ho jako mělo nějak odlišovat. Jo. To, že zpívá opeře. Jo. Mimo jiné potom nám ještě řekl, že je zároveň ještě člen zastupitelstva a ještě podniká a spoustu dalších věcí a přitom tenhle ten člověk si připadá jako, že takový průměrný, obyčejný kluk. Jo. Tak jenom pro vaši informaci. Ale děkuju za tohletu upřímnost. A Petře, co ty vidíš a vnímáš za přínosy to, že vlastně na sobě pracuješ? Úplně prvotně mě to přineslo to, že jsem se podíval, zkusil podívat sám na sebe, zvenku. Zkusil jsem se zhodnotit tak, jak mě hodnotí ostatní. A zjistil jsem, že v podstatě, pokud mě hodnotí tak, jak jsem se hodnotil já, tak je to hrozný. Jo, přesně jak jsi říkal, první v práci, poslední odchází, věčně uspěchaný, nic nestíhá. Dalo by se říct pomalu značka slibotechna. Jo, nálepka na čele slíbí, nestihne, neudělá. A
to bylo strašné zjištění, takže na základě tohohle jsem potom začal s tím něco dělat a samozřejmě to přinášelo i to, že jsem neměl čas na rodinu vůbec. Prostě člověk přišel domů, snědl večeři, dal spát ty dvě děti a odvezl počítač a pokračoval dál, odvezl mi prostě do dvou do rána a v sedm ráno se seděl v práci. Takže já jsem se pokusil nějak vystoupit ven sám ze sebe a podívat se na sebe nějak zvenku, co jsem zač. A přišlo mi do hlavy okamžitě to, že takhle jako žít nechci, takhle takovouhle značku mít nechci a začal jsem něco dělat s tím, že jsem přestal říkat to typický, co jsme si moc krát říkali u tebe na obchodním nebo na osobním marketingu, že nemám čas, na to nemám čas. To je klasická výmluva. To je klasická řady, výmluva, řady taková lidí. Omluva sama sebe, já na tohle nemám čas, takže tohle to jsem skoro opustil a začal jsem se věnovat věcem, které jsou důležitý a je to i rodina. A aby mě to nelákalo, když přijdu domů vzít ten počítač, protože člověk, který v tomhle tom žije, já nevím, posledních 5 let, tak se toho těžko zbaví, tak já když odcházím domů někdy, tak udělám to, že nechám prostě počítač v práci na stole a jediný, co si vezmu, tak je ten telefon, protože ten člověk občas ještě potřebuje. A jedu domů a pak mám čas na tu rodinu. Děkuju. Já bych, Maruško, možná ty jsi tam mluvila o té jedinečnosti, že jsi tu jedinečnost vlastně uvědomila. Mohla bys nám dát jeden příklad, něco konkrétního, co je ta jedinečnost, ten talent, tvůj talent? Možná už ta zmiňovaná empatie a schopnost naslouchat druhým. Čili empatie a schopnost naslouchat druhým. To teď hodně využívám v té své terapeutické práci. A je to taková ta moje vnitřní potřeba pomoci druhým a dotáhnout to opravdu do konce, to, aby oni žili šťastný, spokojený život a ideálně, když budou všichni zdraví. No tak ale tak na to jsi založila firmu, ne? Tak. My když bude potřeba s Petrem, tak se rádi přihlásíme, že? Víme, kam máme jít. Děkuju. Petře, možná tebe, ty jsi se na sebe podíval jakoby ze strany zákazníka. To znamená, podíval jsi se, co si o tobě ti druzí myslí, že? Což je základní princip brandingu. A co jsi zjistil? Ty jsi říkal, že jsi zjistil věci, které se ti třeba nelíbí. Zjistil jsi i něco pozitivního, třeba o sobě, o své značce? Zjistil jsem to, že jsem člověk, který je technicky zdatný řešit věci v tom svém oboru, ve kterém pracuju. Protože z té technické sféry jsem přišel v oboru, ačkoliv jsem, myslím, ještě celkem mlad, tak jsem v oboru v podstatě 22 let letos, což je docela dost. A všechno tohle mi pomohlo k tomu, kde jsem teď. A takže každopádně ty technické věci. To je věc, která mě dostává dál. Já bych teďko možná položil otázku další. Vy jste samozřejmě, nebo vnímáte přínosy. Rozhodli jste se s tím něco udělat. A moje teďko otázka, jestli vnímáte nějaký smysl. Proč si vlastně tu značku budovat? Jo? Jestli tam zatím je trošku něco víc, jestli byste to dokázali třeba jednou větou říct, kde je takový ten hlavní smysl, proč si budovat značku na trhu. Když nejsme teď momentálně nikdo z nás tři celebrity nebo lidé zvučných jmén nebo prostě lidé třeba slavní sportovci a podobně. My jsme lidé, kteří pracují, všichni tři máme co dočinění s korporátním světem, tak jestli byste dokázali říct, začneme se Maruškou u tebe, co je takový jakoby smysl? Proč vlastně tu značku si budovat? Co zatím je? No podle mě být vidět a na to bych kladla důraz. Myslím, že v dnešním světě je opravdu dobré mít renomé, vybudovat si nějakou pověst. A vlastně já dělám to, čemu věřím. A je třeba také komunikovat to, čemu já věřím, aby to ostatní věděli. To znamená, že ty říkáš, že smyslem je poznat sám sebe, poznat něco jakoby ze sebe, co můžeš jakoby druhým nabídnout. To ty považuješ? Samozřejmě, ti druzí musí o tom vědět, že tady jsem a co nabízím. To znamená, že ty jakoby hledáš, dal by se říct, že osobní marketing je takový hledání sebe sama? Hledání svého jakoby nějakého vnitřního, nějakou vnitřní Marušku? Je to něco takového? Jak si to máme představit?
Možná to je, ale myslím, že v tomhle tom už mám docela ujasněno, kdo jsem a kam směřuji, kým chci být a čeho chci dosáhnout. Ale teď opravdu jsem to směřovala tak být vidět, jak na internetu různě se prezentovat v rozhovorech a opravdu tu svoji misi, to poslání komunikovat dál. Já jsem četl nedávno jednu knihu a tam jeden autor, který se zabývá osobním marketingem, tak on se vlastně na to podíval ze dvou směrů. Jednak být viděn, to znamená, jaký vlastně je to dosah té naší značky, kdo nás zná, kolik lidí. On tam uvádí příklad, že je rozdíl, jestli vás zná 10 lidí, 50 lidí, anebo vás zná 1000 lidí. A na druhou stránku vlastně budovat si značku, čili dobré jméno, dobrou samozřejmě pověst, renomé. A on říká, že vlastně to je oboje dvoje důležité. Kdybychom si budovali jenom tu svoji značku a nikdo nás neznal, tak je to možná škoda, že nás vlastně nikdo nepozná. Že jo? Nikdo by neznal třeba vaši firmu a možná, že byste jim nemohli ani pomoct. Vlastně na druhou stránku, pokud bychom nevyvíjeli značku a jenom bychom dělali to, co ty nazýváš zviditelnění, to znamená, začali bychom prodávat hodně energie do toho, aby se o nás mluvilo a psalo, ale nebyla by tam ta značka, tak dojde takové jakoby prázdné značce. Že jo? Já si myslím, že jednu takovou tu značku, která na sobě jakoby aktivně pracuje a zviditelňuje se, tak jsem nazval umělá květina, jo, že v podstatě je sice vidět a ona v to vypadá jako kytka, ale nic tam není. A ten člověk, který na sobě pracuje a opravdu dává všechno do toho, aby byl tou značkou a aby byl odborníkem třeba ve svém oboru, tak jsem nazval tajemný alchymista, o kterým jako vlastně nikdo neví. Já právě si myslím, že ten osobní marketing je propojení těchto dvou směrů. Jo. Pracovat na sobě, budovat si samozřejmě svoji značku zevnitř, ale samozřejmě jestli třeba vybrat, co je pro mě důležité. Na druhou stránku dělat právě i ten marketing. To znamená zviditelňovat se a dělat něco pro to, aby si taky nás někdo všiml. Děkuju. Petře, jak ty, nebo v čem ty vnímáš takový jakoby hlavní smysl? Protože já možná to využiju. Ty jsi člověk z korporátního světa. Pro mě jsi člověk, jak jsem tě poznal, který je manažér, máš v sobě roli generálního ředitele nebo výkonného ředitele, zároveň obchodního ředitele, srdcem seš obchodník, máš pod sebou lidi, máš pod sebou samozřejmě tým. Jak ty, nebo v čem ty vidíš smysl, proč by lidé, kteří jsou zaměstnanci v korporátním světě, proč by si měli budovat značku? Proč by se nemohli schovat třeba pod značku třeba své firmy? No, určitě by si značku měli budovat z toho důvodu, že na ty pozici, na které jsou v tom korporátním světě, nebudou na věky. Aha. Je to prostě pravidlo, který nějakým způsobem existuje a funguje. A tu značku by si měli budovat právě proto, aby se dostali do povědomí, že jsou a jaký jsou, aby v budoucnu, až ta jejich cesta v dané firmě skončí, v daném korporátu skončí, tak aby už dopředu si jich všimnul někdo jiný a oni s nás našli tu práci novou. Jo, je to možná hodně komerční, ale v době hypoték a úvěrů a podobných věcí je bohužel nutný myslet i na tohleto. Samozřejmě nebudu to jenom z tohle důvodu, ale jeden z důvodů a těch podstatných to je. Já možná, mě by třeba zajímala jedna věc, co vás vlastně překvapilo, jo? Protože jakmile začnete pracovat sami se sebou, se svojí značkou, tak samozřejmě na těch seminářích dostali jste nějakou strukturu, byly tam některé cvičení, které třeba vám trošku poodkryly, některá zajímavá témata, ale co bylo překvapení? Co kdybyste si teď dokázali na to vzpomenout, co jste přišli domů a říkali, wow, ježišmarja, já tomu prostě nerozumím, jak to, že jsem takovouhle věc jakoby třeba nevěděl. Jo? A Maruško, co bylo to překvapení? Překvapila jsem sama sebe, jak hluboko jsem se dokázala do sebe ponořit a hledat v sobě ty odpovědi. A potom v podnikání i na základě semináře mě překvapilo, kolik mám energie a elánu budovat tu svou firmu, tu svou značku, jak moc mě baví dělat marketing, vymýšlet si to svoje logo, webové stránky. Přemýšlet, jaké barvy mě budou prezentovat a jak mě to celé pohltilo a myslím, že tenhle kurz, ten seminář byl tím hlavním spouštěčem. To znamená, že ty jsi překvapila sama sebe? Sama sebe. V tom, že jak jsem byla i namotivována a opravdu, jak jsem se
ponořila do hledání sama sebe, svých odpovědí a té cesty. Mm-hmm. Možná, kdyby jsme byli o půl roku zpátky, kdyby si mi zavolala a zeptala se, hele Václav, když mě znáš tolik let, co si o mě myslíš, tak to, já bych vlastně řekl, že to tam taky vidím u tebe jako v té značce, protože já si tě pamatuju, když jsme spolu pracovali, tak za ty leta jsi se vlastně nezměnila. Ty jsi byla vždycky pracovitá, vždycky jsi měla nápady, vždycky jsi do toho dala všechno, měla jsi ráda i obchod, i marketing dohromady, ty to už dávno, dávno si mohla vědět. Stačilo se zeptat. Jo, Petr si uvědomil, že je dobré se zeptat vlastně té druhé strany, jak vás jakoby vnímají jako značku a stačilo, kdyby si se zeptala mě nebo svého manžela, že? Který tě taky zná velmi dobře. No, tak, ale děkuju. A nikdy dřív bych si asi sama sebe neuměla představit v roli podnikatele. Opravdu jsem byla ráda v tom firemním prostředí, ráda jsem dělala týmovou práci a navíc jsem měla práci, která mě vnitřně naplňovala. Takže se vlastně tato práce opouštěla docela těžko. To rozhodně. Předpokládám. Já si pamatuju, že jsme byli spolu na semináři, to se jmenovalo Vzorec úspěchu, kdy vlastně ty si tam, já si myslím, že v neděli jsem dostal, nebo v pondělí jsem od tebe dostal zprávu, dávám výpověď. Jo, tak já to velmi často používám na svých tréninkách, že říkám, ano, budete budovat svoji osobní značku a může se vám taky stát, že váš zaměstnavatel vás obdrží tuhle tu zprávu. Jo, tak no, jsem tak se to toto vzpomněl. Se může stávat osobním koučům. Ano, ano. Tak jako jsem rád, že jsem tě správně nasměroval. Když ano, teda tvoje... dostal si tu důvěru a byl jsem první, s kým jsem to chtěla vnitřně řešit. Jo, pro mě bylo třeba zajímavé, to asi víš, jo, že v zápětí za tebou, kdy ty si dala výpověď z firmy, dal výpověď tvůj šéf, jako z té firmy. Což je docela zajímavé. Že a pokud vím, tak on šel dokonce i taky jinou cestou, šel cestou podnikání a ta, myslím, že má zajímavý projekt. A je to zajímavé, jak jste se jako vy dva jako potkali v určitý okamžik, ani jste to asi oba dva o sobě věděli. No. A oba jsme pracovali v jednom týmu velice úzce společně a je zajímavé, že zrovna ta cesta nás potkala takhle stejně, to rozhodnutí ve stejnou chvíli. Ano, to je jako úžasný. Jako děkuju, tak skoro vypadá to, jak když jsme to sehráli. Petře, já, ta samozřejmě otázka zní i k tobě. Jo? Co bylo u tebe to překvapení, co tě třeba zasáhlo? Tak mě prvně úplně překvapilo, že funguje něco jako osobní marketing, budování si svý vlastní osobní značky. Protože za tu dobu v tom korporátu člověk buduje značku té firmy, je spojený s tou značkou, ale v životě by mě nenapadlo v podstatě budovat si sám sebe jako značku. Což bylo prvotní překvapení a řekl bych, že to byl dost velký šok. A na druhou stranu další věc, která mě dost překvapila, bylo to, že už potom po té první části toho osobního marketingu jsem začal spoustu věcí na sobě měnit. Ať už to bylo vůbec jenom vzhled, jak člověk jde oblečený ráno do práce, čím vůbec do té práce přijede, že to auto není obalený blátem, ale je to spousta dalších propojených věcí. Jakým způsobem přistupuje k těm lidem, v jakém prostředí pracuje. A to jsou všechno sice takové materiální věci, ale mě vnitřně všechno tohleto strašně pomohlo se zase do té práce těšit, protože já jsem se dostával do toho stádia, kdy jsem opravdu šel do té práce a už se mi tam nechtělo. Rozumím. Ta změna, která mě opravdu překvapila a zasáhla, je to, že mě to hrozně vnitřně dobilo baterky. Začít pracovat sám na sobě. Že zjistil jsem, že v podstatě pracuju dál furt jenom na té značce té firmy, ale nepracuju na sobě, což mě úplně ubíjelo. Takže ty vlastně si ten příklad toho, že může jít někdo ke mně na ten seminář a nemusí opouštět tu firmu, ve které pracuje, že? Tak to jsem rád, že jsi to takhle jako hezky řekl, aby to totiž posluchači nevnímali, že s kýmkoliv přijdu do kontaktu, že potom dá tu výpověď. No. Byl tam boj. Byl tam boj, ale... Prosím, zkus chvilku jako nedávat tu výpověď. vyhrálo to celkem snadno potom. Ten boj nebyl zas tak zásadní, ale jako chvíle rozhodování tam byla, co všechno chci změnit a jak moc to chce změnit. Já možná ti dám taky zpětnou vazbu. Já, když jsi byl na tom prvním semináři, tak mě si připadal jako člověk, který se tam jakoby s tím jako seznamuje a tak nějak se tam uvědomuje ty věci, které jsou pro něj důležité. Pak měsíc jsem tě vlastně neviděl, jsi zmizel, možná měsíc a půl, že to bylo možná
deal, v kontaktu jsme spolu nebyli. A pak si přišel na ten druhý seminář a já jsem s tebe byl úplně vedle, musím ti říct. Jo? Jsem na tebe koukal furt a ty jsi zářil, byl takový pozitivně naladěný a říkal si, Václave, já taky občas taky nepracuju a já se taky věnuju svý rodině a svý ženě a svýmu synovi a prostě ale zároveň se v práci prostě, jo? A najednou teď některé ty věci se začaly dít, jo? Dokonce jsem si uvědomil spoustu věcí, které mě ani nenapadly o tom snít, jo? Že si vlastně třeba mě inspiroval, jo? Protože já jsem najednou viděl, že člověk, jak se nad sebou zamyslí a jde do nějaký hloubky, tak může věci změnit docela zásadně. A já si opravdu pamatuju, jak jsme tam seděli u tebe v té zasedačce a viděl jsem toho člověka, který mi tam ukazoval ty maily a byl upracovaný prostě a říkal jsem si, ježišmarja. Jo. To byl takový můj obraz. Jo. Mm. A najednou prostě ty si mě překvapil, že to prostě jde jako změnit. Aniž skutečně z té firmy odejdeš. Jo, tak to jenom, abys věděl, že si výzvou i pro ty lidi, kteří samozřejmě nějakým způsobem můžou oslovit, například i teď, kde si nás někdo poslouchá, tak a zrovna si řeší tohleto dilema, tak to pro ně může být hluboké zamyšlení. Že se může trošku i třeba na tebe obrátit možná nějakým dotazem. Tady koukám s tou technikou tady zápasím, je tady pár otázek na nás, ale ještě než se pustíme do otázek našich posluchačů, tak Maruško, další otázka. Potkala jsi se s něčím, co ti naopak trošku bránilo na té značce jakoby pracovat? Můžeme to nazvat nějakou překážkou? Něco, co víš, jako tě trošku jakoby zabrzdilo a najednou se jako nevěděla, jak se s tím poprat? Tu značku, jak mám spojenou s podnikáním. Já jsem byla vlastně vytržena z toho firmního prostředí a byla jsem vždycky všechny projekty, myšlenky zvyklá sdílet, komunikovat, hledat společná řešení v týmu. A najednou jsem byla na všechno svým způsobem sama. Aha. Musela jsem si to rozhodnutí udělat sama. Mhm. Jakékoliv nápady, jestli jsou správné, jestli jdu dobrou cestou, jestli klienty oslovuju správně. Neměla jsem tu zpětnou vazbu. Mhm. Tak to bylo možná toto a potom snažím se taky samozřejmě pracovat na marketingu a ne vždy ta moje marketingová aktivita, do které jsem vložila čas, energii, nadšení, se na druhé straně potkala s tím, že by byla nějaká reakce. Mm-hmm. Kdy třeba klienty úplně neoslovila, i když já jsem tím byla vnitřně úplně pohlcena. Mm-hmm. Možná to chce nějaký čas. To možná to chce prostě se zamyslet nad tím, že třeba i pro tvé zákazníky je to třeba překvapení, že tě vidějí v nový roli, možná ještě se to nedokážou pospojit, možná to chce vydržet. No. Já si pamatuju, když jsme měli v lednu osobní marketing a byl u nás Marek Prchal, tak on říkal, prostě musíte vydržet. No. Já si z toho pamatuju, že skutečně, jestli chcete být vidět na sociálních sítích, musíte prostě vydržet. Každý den, dát tomu 5-10 minut a furt jakoby čekat a ono to přijde, akorát my většinou nemáme tu trpělivost a potom to vzdáme. No. Děkuju. Co Petr? Co ty a překážky? Jsi vůbec, že ty jsi jako nastartovaný, tak třeba tam nejsou, ale možná některé překážky si taky potkal. Já při tom našem prvním setkání to možná tak nevypadalo, já jsem hodně akční člověk. Já, když nějaký myšlence věřím, tak se pro ní docela natchnu a dokážu se do ní zakousnout a držet ji v jednom kuse, dokud ji nedotáhnu do konce. Mm-hmm. A tady to byla zrovna jedna z těch věcí. A jediná překážka, na kterou jsem já narazil, tak bylo to, že zaměstnanci, moji kolegové, jsou zvyklí na to, že já prostě jsem od pondělí do pátku v práci nebo na telefonu, mm-hmm. cokoliv, odvolený mm-hmm. na telefonu, všechno. A já jsem šel k tobě na ten osobní marketing jedničku. Já jsem tam přišel, vypnul jsem telefon a bylo vyřízeno. A oni byli úplně hotoví z toho, že mě se nikdo nemůže dovolat, takže si volali mezi sebou nazájem, scháněli se, kde jsem já, co dělám, jestli se mi něco nestalo. A pak mi volali všichni večer, když jsem ten telefon zapnul a všichni zkoumali, co je. A narazil jsem teda mezi kolegy na takovou zásadní věc, že tyhle ty věci vůbec nevěří. Mm-hmm. To byla jediná překážka, na kterou jsem narazil. V podstatě si klepali na čelo, ježišmarja, na co jsi to dal, na co jsi to šel, ty jsi úplně zbláznil. Mm-hmm. A musím říct, že i tyhle ty v uvozovkách posměváčci, kteří se mě snažili nějakým způsobem od toho zrazovat a brzdit mě, tak dneska se divějí tomu, co
Co se děje, jak jsem se strašně změnil, že přijdu ráno do práce s úsměvem, doptám se jich, jak se měli, co bylo, co dneska budou dělat, a není to jenom takový to strohý, klasický šéf k zaměstnancům. No. Mm-hmm. Jako těch překážek samozřejmě potkáme hodně. Já si pamatuju, když jsem začínal, tak to byl stres třeba z kamery. Jo. Vůbec jako veřejně vystupovat třeba. A opravdu jsem cítil, jak dělám všechno pro to, abych se vlastně vyhnul těm situacím, které tam jsou. A musel jsem dokonce najít i odborníky, aby mi v tom nějakým způsobem pomohli. Každý z nás máme ty překážky samozřejmě někde jinde. A bojím se, že pokud samozřejmě nenajdeme tu pomoc, třeba kdo nám nějakou inspirací nebo nám nabídne samozřejmě nějakou cestu, tak většina těch lidí prostě se zastaví a dokonce můžou i začít pochybovat, jestli to je dobrá cesta pracovat tak mi na sobě. Děkuju. Moje další otázka je, co chystáte dál? Teďko jste se někam dostali, každý z vás jste si vyjasnili ty určité cíle. Maruško, ty jsi se dostala už tak daleko, že máš vlastní web, vlastní logo, dokonce už jste udělali novou nabídku, zapojila se do toho samozřejmě i manžela a svý přátelé a podobně. Co dál? A co se týká hlavně té osobní značky, tebe jako Marušky? Co vůbec v majáku dál? Jsem byla teď hodně zaměřená se svojí nabídkou na jednotlivce. A teďkon přece jenom se mi stýská po tom světě korporátu, biznesu. Takže vytvářím s přáteli i nové webové stránky a bude opravdu komunikačně, budou zaměřené na nabídku pro firmní klientelu. A uvažuješ třeba, že by si udělala vlastní jakoby blog, aby si svoje názory mohla třeba sdělovat ty za sebe, jako za Marušku? Vlastní blog chystám a zároveň teďkon s paní redaktorkou děláme takový seriál na pokračování, kde ona prochází v centru zdraví různými terapiemi a z každé dělá reportáž. Tak takhle budeme postupně. Takže samozřejmě potom nám pošle odkaz, až budeš mít svůj první článek. Rozhodně ti to doporučuji. Já když jsem začínal s blogem, tak v začátku přišla taková ta euforie, začal jsem psát a pak jsem si začal říkat, čte to vůbec někdo a zajímá to vůbec někoho. Pak najednou jsem si začal říkat, asi to nikdo nečte, tak to asi nechám. A pak se ozval jeden zákazník a říká, Václave, mě jsi docela zklamal. Já jsem tam jako četl nějaké tvoje články a fakt mi to zaujalo. Ale ty jsi přestal psát. Já 2 měsíce jsem tam od tebe vůbec nic jako neviděl. A proč? A já byl překvapen, že já jsem si myslel, že to nikoho moc jako nezajímá. Kromě samozřejmě mých kolegů a lidí, kteří mě znají, tak samozřejmě jsem tušil, že tam občas přijdou. Ale tohle je člověk, kde jsem to teda nečekal. No. A doslova se na mě zlobil, jsem cítil, jako proč jako nepokračuješ dál. To, tak do jisté míry mě to vrátilo zpátky a říkal jsem si, že člověk tak nesmí úplně těm hlasům tam někde věřit, protože ty hlasy, ty dělali všechno pro to, abych to nedělal, abych to nepsal. Mm-hmm. Tak jenom jsem si vzpomněl na ten... Já jsem to musela dojít i do nějaké fáze, kdy už mám za sebou tu zkušenost terapeutickou delší a už mám vlastně lidem co říci, co sdělit. A už mám z čeho čerpat. Rozhodně doporučuju teďko v tom pokročilejším tréninku, co si zažil vlastně Petře ty, tak jsme tam se zabývali archetypy. A to je vlastně něco nového. Tam určitě je dobrý i najít ten archetyp, který by potom evokoval vlastně tu vaši firmu, jo, u zákazníku. Tak to mě teďko napadlo, že ty jsi vlastně byl na osobním marketingu před 5 rokem. Tak možná jít zpátky znovu k novým informacím, které jsou. Petře, co tebe čeká za další plány? Co chystáš z pohledu teďko osobní značky? Z pohledu osobní značky chystám jednu důležitou věc a sbírám k tomu odvahu dost dlouho. Požádat pár lidí, aby mi sepsali nějakou referenci na mě, jak na ně působím. A musím říct, že tahle věc není jednoduchá, protože se člověk může dovědět spoustu věcí, které se mu nebudou líbit. Takže zatím mám to v hlavě, nosím to tam, mám tam už i lidi, který o tohleto chci požádat. A nesebral jsem k tomu zatím dostatečně odvahu. Tak já ti teď trošku naleju jiného vína. Já mám kamarádku, která žije na Jižní Moravě a když jsem pro ní začal pracovat, tak první, co jsem jí říkal, máte nějakou zpětnou vazbu od svých jakoby zákazníků a oni mají zhruba asi 250 zákazníků svých, jo, se kterými pracují leta, dokonce mi říkala, že se spoustou z nich se kamarádí a přáteli a podobně. Tak já říkám, tak udělejme nějaký dotazník a pošli
otázku, nebo dvě, nebo možná pět otázek a uvidíme, co z toho jako vypadne. Chvilku to jako odkládala, pak to udělala. A já jsem jí takhle volal, já si nepamatuju, jestli to byla čtvrtek nebo pátek večer, tak jako jedu autem a ona skoro brečela do toho telefonu. Jo. Protože si uvědomila, že oni vlastně potvrdili to, že jí mají velmi rádi a že si vlastně cenějí toho, že oni pro ně vlastně pracují s manželem. Jo. A bylo vidět, že se jí to hluboce jako dotklo. Jo. Ona cítila, že si myslela, jako, že nedají si tu práci, nenapíšou jí tu zpětnou vazbu, nebo budou hledat nějaké výmluvy, aby něco jako sdělali. A oni napsali. A řada těch lidí jsou lidé, kteří nepíšou moc. Podotýkám, jo. Já teď nebudu říkat, o jaký segment se jedná, protože okamžitě by ji všichni našli, ale nemám souhlas. Hodně si to můžu použít. Ale v každém případě ona se jich zeptala a oni dali zpětnou vazbu prostě od srdce. Každý to napsal svými slovy. Bylo jich mnoho, protože mě všechny ukazovala a najednou jí to nakoplo tý další práci. Jo. Dokonce si myslím, že tam nebyly ani nějaké kritické hlasy. Jo, že by někdo byl jako nespokojený, že byla velmi překvapená a to každému lidsky doporučuji, aby si tu zpětnou vazbu samozřejmě získal. No. A nemusí to být všechno jenom, že jsme špatní a tak dále, tak dále. Je to jeden z principů osobního marketingu začít se ptát. Já možná koukám na ten čas a máme tady už nějaké otázky. Já tady vidím, tak aby jsme to zvládli, tak možná taková jakoby poslední otázka. Vy jste se tam potkali a to byl hned první úkol, což mě rozesmálo hlavně teda u Petra s otázkou, co vlastně chci. Že? My to nazýváme jako 101 cílů a přání, je to takové jako náročné cvičení. Já vám všem vždycky jsem ukazoval svoji statistiku, jak to většinou dopadá, že si vzpomínáte, ze 100 lidí, tak 10% se rozhodne, že začnou psát své cíle, z těch 10%, tak maximálně dojdou k nějakému 25. 30. cíli a tam se zastaví a skončí to a je to. Jak vy jste se poprali s tím nelehkým úkolem, který se nazývá 101 cílů a přání? Maruško. No, díky manuálu velmi detailně rozpracovanému, tak se s tím člověk poprá celkem lehce, protože je krásně zpracován jako průvodce a myslím, že v pohodě. Kolik jsi zvládla cílu napsat? Sama za sebe. Sama za sebe? No, 101 ne. To 101 tě ještě čeká teprve. 101 mě čeká, ale tak na půlce jsem. Já ti můžu poradit. A každý den přibývají samozřejmě. Jo, můžu ti poradit, jak jsem na to šel já. Já, když jsem se poprvé dělal tady těch 101 cílů, to si pamatuju přesně, kdy to bylo. To jsme byli s rodinou ve Španělsku, což je pro mě taková srdcová zážitost. Španělsko, kde jsem si spoustu věcí uvědomil a tam jsem si poprvé uvědomil, že chci nějakou změnu, že ji potřebuju. A to opravdu mě to hluboce zasáhlo a tam právě jsem objevil tato cvičení 101 cílů. Mluvil o tom Mark Girasa, člověk, který ho asi třeba velmi cením. A on tam právě psal v jedné knize, že i on se potkal vlastně sám za sebou a musel těch 101 cílů jako napsat a teď mě to inspirovalo, tak jsem to začal zkoumat. Tenkrát jsem rychle napsal těch 101 cílů. Já jsem taky takový soutěživec, jo, tak já jsem to musel udělat. Jo, dal jsem to do Excelu, tam jsem si dal dokonce nějaký kategorie a teď jsem to třídil a tak. A teď jsem to pojal úplně jinak. Já jsem teďko začal psát znovu. Tam ten starý seznam jsem takhle jako nechal stranou a začal jsem si psát top 10, top 20, top 30, top 40. Takhle si vlastně postupně jakoby naplňu. Mám tam top 60 už, takže mám teďko 60 cílů. A pořád si to přehazuju, abych tam měl pořád tu top skupinu. Jo, jestli mi rozumíte, pár toho pravidlo, že jo. Furt jsem si tam jakoby sledoval a občas také přehazuju, jo, a pořád mám ten pocit, že i kdybych třeba neměl 100 hned, mám jich třeba jenom 60, tak tam pořád mám těch třeba 20 opravdu top cílů, které tam jsou. A je zajímavé, že tam jsou a já už to delší dobu neměním. Pořád tam jsou stejný, jo, jako něco vymyslím nového, ale já už těch prvních 20 moc neměním. Jakoby tam chci mít a chci si je dopřát. Tak na tohle já si musím dát pozor. To je, s každým dnem přichází něco nového, co mě inspiruje a musím si opravdu dávat pozor, abych se té topky držela. Tak třeba zkus touhletou cestou. Jo? Je to samozřejmě, že spoustu lidí se mi ptá, jako když už já nevím, 2 roky na tom, s tím tématem pracuji, tak co jako já, jako jestli ještě vůbec na své pracuji. Já říkám, já jsem v tomhle tom člověk velmi inspirativní a hledám. Samozřejmě moje žena třeba teďko studuje řadu lidí, kteří třeba v Americe
tady tím tématem se zabývají a dáváme spoustu impulsů. Prostě a to jsou věci, které člověk slyší od lidí, kteří třeba budou značku 30 let někde. Jo, to jsou už jako odborníci, že jo? Takže hledáme všichni inspiraci a pokračuje to dál. Proto lidé, kteří většinou přijdou na seminář třeba po půl roce, tak říkají, Vašku, ty to děláš jako jinak. Jo? To už to je prostě už o něčem jiným. No, logicky, protože mě inspirují samozřejmě i ti ostatní. Co ty a 101 cílů, protože já se na to budu pamatuju a jsem zvědavý, co na to řekneš teďko, jako do toho éteru. 101 cílů, no, 101 jich nemám. Já jsem se dostal někde k 50 a měl jsem problém s tím, když jsem u toho seděl na tom začátku, aby to nebylo 101 úkolů, co musím udělat. Což jako, když jsem něco napsal, tak jsem říkal, tohle to vypadá prostě jak úkol, který mi někdo zadal, abych ho splnil. Takhle to nechci, to se mi nelíbí. Ale dostal jsem se teda postupně k té 50 a postupně ty cíle byly takový víc duchovní a duchovní. Samozřejmě potom někde u nějakých 40 se mi stalo taková nepříjemná věc, že já jsem člověk, který zásadně nezálohuje data. A přišel jsem o veškerá data, která jsem měl ve svém notebooku. A čirou náhodou se mi ten soubor podařilo ještě vyškrábat z mailu, který mi zbyly asi jenom za poslední dva měsíce. Takže, a já mám taky, takže pokračuju, mě to poslal taky, takže... Tam z toho mailu to právě mám. Já si povedal, co nosím papírový notýsek, a když přijde ten nápad, tak se ho hned zaznamenám a mám stále u sebe. Možná, já se vás zeptám obou dvou, jak je možné, že my, já nevím, jestli v této zemi, nebo se s tím i vlastně potkáme na Slovensku, jak je možné, že máme takový problém napsat, ani ne tak zveřejnit, ale vůbec napsat, co vlastně chceme. Jak se to vysvětlujete tohleto? Kdokoliv teďko. No, mně se to teďko mnohem lépe komunikuje, když jsem sama za sebe. A když jsem byla v roli zaměstnance, tak jsem spíš opravdu myslela na ty cíle vize toho zaměstnavatele, na ty své osobní. To znamená, že jakoby tě zakryli nebo zastínili tě firemní cíle. Projektové, přesně samozřejmě, tak. Které se týkaly třeba nějaké strategie. A jako by si tam sama na sebe zapomněla. Jo. Já jsem si vlastně i teď sama pro sebe vytvořila poprvé v životě svoji pracovní pozici. V tom, co opravdu chci dělat. To je vždycky, když jdeš někam, se hlásíš do práce, tak už ta pozice je daná. Jsou tam to očekávání, co máš umět, jaké jsou tvoje dovednosti. A teď jsem si tu pozici vybudovala sama. Jsi připomněla, jsem měl trénink v Pavlově na Jižní Moravě a tam byl jeden takový podnikatel z vinařské oblasti. A on tam tak jako seděl a říká, no, já mu říkám, jakou roli vlastně chceš v té vizi jakoby dělat, jo. A on říká, no, já jsem finanční ředitel, obchodní ředitel, enolog, holka pro všechno, tak to je jasný, zároveň prostě dělám marketing, teď vyjmenoval jsem všechny možné pozice, taky jsem teda manažer, mám tam 3 zaměstnance, jo, taky jsem samozřejmě členem nějakého výboru, nebo co tam jakoby říkal, no, já to mám strašně, já říkám, ale co chceš ty dělat? On říká, no, musím dělat všechno. Já říkám, ne, tady u mě si vyberá aspoň 2 věci. Tak on seděl a říká, no, ale to já nechci tak úplně říct nahlas. Říkám, pak to řekni pro sebe, já si to někam napiš. A on jako tam něco napsal. Já mu říkám, proč se jako stydíš? A on říká, no, já vlastně bych chtěl dělat jenom toho enologa. Já vlastně ten obchod, ty finance, ten marketing, já to vlastně dělám, protože to musím dělat. Protože nevím, jak mám prodat nějakých svých 50 tisíc lahví. Jo. Ale já vlastně jsem srdcem prostě ten enolog. Já jsem nejradši na té vinici a pak říkám v tom traktoru. Jo. Proto taky, kdyby mě slyšela Jana Rakušenová, tak by řekla, jo, já ho vždycky potkám. Takhle, když mu volám, tak on vždycky z traktoru, počkejte, paní Rakušenová, jako, a ty tam z traktoru jí odpovídá, jestli půjde na trénink nebo nepůjde. Jo. A on se jakoby přiznal, že chce být ten enolog. No a já jsem samozřejmě pořád se ho ptal dál a on mi říká, že Václava, je to taková špinavá práce. To není tak jako být hezky oblečený a tohleto. A já říkám, no to by to jako vadí, no ale to budu takový jako takový ten prostě ten zemědělec. Já říkám, no a to by to jako vadí. A ono bylo, jako by dalo to práci, než on tam jako by seděl. Já jsem skoro viděl chlapa, který by snad i nějakou tu slzu tam uronil. Jo. A on říká, a to jako nevadí. Já říkám, ne. Tak se najdi někoho, kdo ti pomůže z marketingu, outsourcuj finance, outsourcuj třeba i ten obchod a dělej to, co prostě máš rád. Jo. A on tam prostě seděl a bylo vidět, že se ho to jakoby dotklo. Protože on jak zahrnul se těma rolema, mimochodem to jsem viděl i u tebe, že jo, a vidím to i u sebe mnohdy, tak vlastně potom nemáme čas dělat něco,
co bychom mohli dělat do hloubky, mohlo by to vycházet z našich hodnot, z našeho talentu a podobně. A vlastně trpíme tím. Tak to jenom tím to jsem se taky prošla. No, a jsem na začátku to, vlastně byla vším a velmi se mi ulevilo, když jsem si vlastně v sobě ujasnila, že chci být tím terapeutem a kamarádka mi pomáhá s marketingem, za to jsem velmi ráda. Finance mám outsourcovaný a pak mi spadl kámen ze srdce a uvolnil se čas na to, abych se i já mohla vzdělávat v té další práci odborně. Tady jsi mi připomněla jednu věc tomu našemu vlastně projektu Osobní marketing. My jsme to nazvali jednička a dvojka, což jsou vlastně jakoby dva dny tréninku a na to navazují specialisté. Možná někdo z vás jste i potkali. Máme specialistu, který se zabývá marketingem vlastně na internetu. Máme specialistku, která je finanční vlastně koučkou. Máme tam dokonce lidé, kteří nás dokážou i nějakým způsobem obléknout a podobně. Takže je to vlastně něco, s čím se dá pokračovat a pracovat dál. Ty jsi dárný příklad, že jsi s některé ty věci outsourcovala. Dokonce myslím, že jsi jednoho z těch partnerů myslím si použila pro tvorbu webu, jestli se nepletu. Přesně tak. Což je krásný, děkuju. Co ty a co 101 cílů? Co ty jsi tam jakoby objevil? No, jak jsem říkal, já jsem objevil to, že zásadní problém mám s těma duchovnějšíma věcma. Že si tam spíš píšu takový ty úkoly. Ale postupně, když už jsem potom překročil nějakou 20, tak už se tam začalo spíš objevovat, co bych chtěl vidět, co bych chtěl zažít. A teď jsem zvědavý, co přijde po té 50. Přiznám se, že dobře 14 dní jsem neměl čas si k tomu sednout a dopsat tam něco dalšího. Protože jsem ten svůj volný čas, který si udělám takhle po večerech, věnoval networkingu. Jsem si sednul a tam jsem se teda jako posadil a říkal jsem, tak uvidíme co a jak a tam jsem došel k té 101. A skončil jsem s tím včera, nebo respektive spíš dneska ve 3 ráno, když jsem říkal, hele, už je nejvyšší čas jít spát. Ty budeš na tom webináři, skončíme s tou 101. Mám splněno. A jdi spát a budeš pokračovat někdy jindy. To je hezký. Přátelé, já vám oběma moc děkuju za tady tu první část. Máme zhruba asi 50 minut za sebou tohoto rozhovoru. Já bych samozřejmě měl na vás hromady další otázek, ale přišly tady otázky od diváků. Já je tady takhle zkusím přečíst nahlas. První otázka. Zajímalo by mě, jaké byly u všech třech největší překážky při budování osobní značky. Tak možná bychom i tomu ještě mohli něco říct, ale myslím, že jsme řekli. Mohla by paní Kolínová říct, jaký je rozdíl mezi zaměstnancem a podnikatelem? To je samozřejmě něco, co by si mohla říct, protože ty teďko vlastně oba dva ty obě dvě ty role vlastně zažíváš, tak možná to necháme tobě. Já už jsem to možná tady zmínila, že pro mě je mnohem snazší teď se komunikovat a sdělovat veřejně své názory, pokud jsem sama za sebe v roli podnikatele. A opravdu v té firmě jsem vždycky tak zvažovala i v rámci různých PR, za koho mluvím, kdo je majitel té firmy, jaké jsou jeho vize a snažila jsem se být, nebo jsem byla v souladu, ale nebylo to tak snadné. Je něco, co tě napadá třeba k tomu tématu? Je ten rozdíl zaměstnanec, podnikatel? Pokud člověk vyloženě podniká sám za sebe, myslím si, že si sám může víc rýsovat tu cestu, kterou chce jít. Když to zaměstnanec, ten se prostě musí držet pravidel, která musí dodržovat. Já to mám něco mezi, jak jsme se tady bavili. Já jsem sice součástí velkého korporátu, ačkoliv na jednu stranu podnikatel, protože firmu, kterou tady zastupuju vlastním SROčkem. Musím říct, že já teda balancuju na hraně obou. A jednou je výhodný to, jednou je výhodnější to, ale korporátní pravidla jsou docela svazující a člověk, ač podnikatel, tak je musí dodržovat. Já třeba, když jsme začínali vlastně s tím projektem, tak jsme to opřeli hlavně o lidi, který já znám. A to jsou lidé z korporátního světa. A nabídli jsme jim to, v začátku to byly spíš semináře, pak jsme přišli do roviny tréninku dvoudenního a najednou jsme zjistili, že tito lidé moc na to nechodí. Začali se spíš objevovat manažeři, začali se objevovat spíš podnikatelé, studenti, pro nás jakoby překvapení, lektoři, specialisté, prostě některých těch oborů a já samozřejmě těch lidí, které stále ještě školím, tak se jich ptám, jako proč vlastně tohleto téma je jako nezajímá. Jo? A oni říkají, zajímá, no, ale musel bych si na to dát
den dovolený nebo dva dny dovolený, tak to je jeden z důvodů. Musel bych to Václave zaplatit, jo? No a vlastně můj šéf to taky nepodporuje. Protože vlastně já jsem se i na to ptal, jestli by mi ten šéf tam na takovýhle seminář poslal a on mi řekl, že ne, že se mu to nezdá jako dobrý nápad. Jo? Tak jenom byste věděli a samozřejmě mě to teďko inspirovalo k tomu, čeká nás asi tak za 3 týdny na taková větší prezentace ve velké společnosti, kde si nás vyžádala HR manažerka, aby jsme se postavili před manažery a před zaměstnance a řekli jim, proč by si měl budovat značku člověk, který je zaměstnanec, toto je velká společnost, proč vlastně by to měl absolvovat, co mu to přinese, jo, co to přinese těm manažerům, co to přinese v podstatě i té společnosti. Takže to jenom možná, že to dokreslí tu odpověď na tu otázku. Já tady mám pro Václava, co ti dalo, Václave, budování značky tobě. Tak ono je to velmi jednoduché, spoustu těch věcí lze najít třeba na mém blogu. Můžete to taky objevit samozřejmě na portálu, který se jmenuje Osobní marketing. Tady jedna důležitá zpráva pro všechny. My jsme vlastně před asi 2 týdny se rozhodli, že zveřejníme vlastně klub osobních značek a já jsem šel příkladem a je tam vlastně poprvé vidět můj profil, kde jsem musel si vyjasnit hodnoty, musel jsem si vyjasnit svoji jedinečnost, svoji odlišnost, svoje archetypy, svoji strategii a to tam budu postupně zveřejňovat a samozřejmě i pro vás je to teďko výzva, abyste následovali toho Václava a vstoupili vlastně do řad, který se nazývá klub osobních značek, tak budete mít každý tam vlastně svoji webovou stránku a můžete se profilovat samozřejmě nejen fotografií a videem, ale taky samozřejmě tím, že jste si měli možnost vyjasnit, co k té vaší značce patří a co byste rádi si třeba i uvědomili a napsali to. No, takže to je jenom snad odpověď někoho z posluchačů. Jinak mě to dává kromě stresu teda spoustu nových jakoby rozměrů, protože minule se mi na tom tréninku někdo zeptal, jako, a co jako novýho za ten rok? A já jsem mu začal jmenovat, jo. Webinář, video, blog, vlastní web, přemýšlím o vlastním blogu a teď jsem vyjmenoval asi 20 věcí a on říká, jako, ty to děláš. Já říkám, no tak jako po večerech, po sobotách, po nedělích, dělám to vlastně neustále. A pořád mě tam něco překvapuje a musím říct, že mi to baví čím dál tím víc. Tak to je tato otázka, pojďme dál. Co řešíš? Jo, tady je. Předem děkuji za dobré tipy na 101 cílu a jak se namotivovat k dalšímu psání. Uvažujete o dalších webinářích nebo o nějakém online vzdělávání? Všem, co tvoří značku Fandí Mirek. Ano, ta odpověď mi nahrává. Samozřejmě jsem chtěl o tom mluvit. My jsme vlastně původně měli záměr, že bychom dělali jenom semináře. Měli jsme takový záměr, že by ty semináře byly třeba do 20-30 lidí a za tu dobu, co to děláme, jsme zjistili, že to vlastně musíme trošku přehodnotit a v současnosti máme několik možností. Jeden z takových základních možností je coaching, to je, že si toho Václava někdo najme one to one, takových klientů už mám několik, je to samozřejmě rychlý proces, já jsem byl překvapen, když si mi najel člověk, kterého propustili a vedle něj trénuji člověka, který je vysoce postaveným manažerem. To je zvláštní nepoměr, kdo si mě vlastně najal jako na osobní coaching. Ta druhá forma, která je samozřejmě v současnosti asi nejaktuálnější, je trénink, který jsme se rozhodli, že ho dáme do skupiny 10-12 lidí maximálně, protože jsme zjistili, že není vlastně možné, abychom se tam mohli každému věnovat, aby každý tam mohl říct nějakou svoji část, tak každý mohl samozřejmě tomu druhému dát nějakou zpětnou vazbu, tak jsme to ohraničili do 10-12 lidí, je to dvoudenní trénink. No a v současnosti připravujeme pro, možná se to ještě ani neslyšeli, je to úplně nová věc, seminář, víkendový seminář, kde přijdou lidé, kteří spíš zvažují osobní marketing, ano, mám pracovat se značkou nebo nemám pracovat, co mi to přinese, co mi to nepřinese, takže je to spíš takový motivační seminář. Bude teď, myslím, že někdy v červnu a je to pro ty, kteří ještě o tom pořád přemýšlejí. Je to taky za trošku jiné peníze, takže si myslím, že by to mohlo oslovit i třeba studenty a mohlo by to oslovit i zaměstnance, kteří trošku zvažují. No a ta otázka se týkala i jestli online a jestli webináře, určitě ano. Já myslím, že já tady mám vlastně možnost i poděkovat společnosti Pozitiv,
jsou tady kousíček vedle mě, kteří to všechno natáčejí a oni stojí za tím, že chystáme vlastně produkt, budou to videa, budou to samozřejmě webináře, bude to vlastně online vzdělávání. Už to máme vymyšlené, dokonce si myslím, že existuje i nějaký termín, kde bychom to chtěli zveřejnit. Vám ostatním prozradím, že chystáme i konferenci, kde bychom rádi tyhle ty produkty vlastně ukázali. Ale kdy to bude, to vám neprozradím, ale bude to, doufám, brzo. Takže snad jsem odpověděl, že chystáme samozřejmě online vzdělávání. Já myslím, že na tom trhu je to dneska hodně populární v mnoha tématech, tak samozřejmě nechceme zůstat pozadu a chceme umožnit lidem, kteří pracují víc třeba na sobě a chtějí využívat internet, nemůžou třeba jít na ty tréninky, nemůžou si dovolit třeba semináře tak, aby využívali samozřejmě i online. Takže ano. Máme tady další otázku. Si připravujeme, to jsem odpověděl. Jestli vám třeba napadne nějaká otázka vás, tak určitě řekněte. Ideálně na tebe. Ideálně na mě. Tadyhle, možná když už, já jsem chtěl v té poslední části informovat hlavně posluchače, co chystáme dál, tak možná odpovím asi jednoduše. Teďko se vlastně otevírá ten klub osobní značek a budeme vás informovat, hlavně absolventy, vy dva jste absolventi vlastně k těch mých seminářů, tak budeme samozřejmě vás inspirovat a pomáhat vám, abyste se vytvořili ten vlastní webový profil, který tam samozřejmě je a tím konečně, já jsem to trošku udělal schválně, aby tam byl ten bič, že prostě musíme ty věci dotáhnout. Například video si udělat svoje, třeba minutové video, že jo. Máme tady vedle sebe odborníky ze společnosti Pozitiv, ty jsou připravení, jo. A velmi rádi zprostředkují, pokud jste někdo měli možnost vidět jejich úžasnou vizitku, která mluví a je tam na té vizitce video, tak oni samozřejmě tohleto zpřístupní širším. Nebo širšímu publiku. Je spoustu věcí připravených samozřejmě, ale jak znám přátelé z Pozitivu, tak oni s tím výjdou, až to bude perfektně jakoby připravené. Takže doufám, že se všichni jako brzy dočkáme tohoto projektu. Možná napadá vás nějaká otázka třeba směrem ke mně, protože ano, máme zhruba asi 9:45. Já tady asi jsem vyčerpal všechny dotazy, tak bychom mohli třeba nechat něco na druhý webinář, který určitě uděláme, věřím, do měsíce. Tak jestli vás třeba napadá nějaká poslední otázka směrem ke mně, nebo Maruško, třeba tě napadne něco směrem k tomu projektu, nechám to na vás. Možná k tobě. Já tě znám dlouhá léta jako lektora, který byl zaměřený na prodejní obchodní dovednosti, vzdělávání manažerů a kde vlastně od počátku přišel ten nápad vrhnout se na ten osobní marketing. Uh-huh, uh-huh. A vím, že tě to uspokuje, nabíjí energii, uh-huh. Když o něm mluvíš, tak se tak vždycky rozáříš a vidím, že ta vnitřní vášeň tam je, ale kde byl ten spouštět, ten první okamžik? Já to možná dám do takového malého příběhu. Můj syn za mnou přišel asi před 14 dny, že on je takový jako dost aktivní ve škole a přišel za mnou a říká, táto, já jsem se rozhodl, že mi pomůžeš, aby jsme postavili trojského koně. Jo. A tak chci, aby jsi mi to jako nějak pomohl jako vytvořit. Trojského koně. Že? Tak samozřejmě to byla výzva, že jo, přišel za svým táto, já říkám, tak trojský kůň, teď už jsem se začal představovat, že odkoliv to bude práce, že okamžitě mi se začala hlava říkat, že mi na to nedám jako časově, že jo, teď jsem přemýšlel, to udělám ze dřeva, nebo z čeho to vlastně udělám, ale jakož můj syn je v tomhle tom velmi trpělivý, tak říká jako jo, a říkám jo, tak jo, samozřejmě od té doby jenom pořád přemýšlím. A teďko, je to pár dnů zpátky, jsem se do toho pustil. Vytvořil jsem trojského koně, je to asi takhle veliké, jo. Udělal jsem to z polystyrenu a vyřezal jsem to, podotýkám, jsem to dělal do 3 hodin do rána. A pak jsem dostal SMS-ku, která mě teda nesmírně potěšila, protože mi přišla SMS-ka jako od mojí ženy, jako ty jsi, Václav, ty jsi umělec. Jo. A ohromným způsobem mě jako zasáhlo. To opravdu mě to zasáhlo a to je možná ta odpověď. Jo. Já prostě něco v sobě mám, já to mám po tátovi, já to mám po mamince. I moje sestra vlastně jede v umění a já prostě srdcem ještě jsem, nebo jednou částí jsem umělec. Jo. Ať už to je architekt, nebo sochař, nebo designer. To jo. Takže jak jsem se tam teďko hrál s tím trojským koněm, já to ještě tak vyfotím a všem vám to ukážu, protože je to samotného překvapilo, to se to jako vytvořil. Ale já to prostě mám rád. Jo. Já mám rád, když jako něco tvořím. Jo. Takže když tam teďko chodí lidé, kterým tvořím značky, tak já se tam představu tu stavbu.
Já už tam úplně vidím a to mě fascinovalo, že to říkal Marek Prchal, jak on vlastně to vidí vepředu, tu vizi, jo, jak pomůže těm lidem, pro které pracuje, nebo těm firmám, pro které samozřejmě on vytváří ty projekty. Jo. Tak já tam vidím tu tvůrčí práci. Takže já jsem se vlastně vrátil zpátky. Jo. Zjistil jsem, že biznis mám rád obchod, mám rád být učitelem, ale já jsem taky zjistil, že miluju prostě umění v mnoha podobách. No, takže já jsem vlastně se stal tím brand architektem. Je to velmi prosté. Jo. Byl to shodou okolností nápad Marka Prchala, což jsem mu teda velmi vděčný, protože on říká, trenérů na světě je strašně moc, jako to dělá každý, ale kdo z trenérů je architekt zároveň? No, já jsem zjistil, že jich moc není, teda aspoň v České republice, takže tam vznikl ten nápad brand architekt. No. Mimo tím jsem se i odlišil třeba na LinkedInu a spojil jsem tam vlastně ty dva prvky po 20 letech trénování lidí a vzdělávání v oblasti obchodu. Takže děkuju, že jsi mi nahrála teda, protože je to vždycky jako úplně rozvážný. Jako to je pravda. Právě na to jsem si vzpomněla. Děkuju. Možná, Petře, dám ti prostor na poslední otázku. Poslední otázka ode mě, čistě praktická, po jedničce a dvojce osobním marketingu. Nezvažuješ nějaký pokračování? Jo. Mně to přišlo málo totiž. Jo, to, jako já věřím. Já jsem v tomhle tom trošku, jsem se jako rozmáh, jak se říká. Už když jsme na tom dělali a moje žena dělala korektury vlastně tohoto manuálu, tak říkali, já nevím, jestli tam toho není moc. Jo. Jestli se to vůbec na ty dva dny dá jakoby zvládnout a já jsem si uvědomil, že nedá. Takže u Čech chystám trojku, bude to ale samozřejmě už nasměrován osobní marketing určitým směrem, včetně třeba mých partnerů, takže je to Petr Popek, nebo Jana Levová, nebo lidé z Deloru, nebo samozřejmě s Jakubem, tady z Pozitivu chystáme trénink, jak zvládnout stres před kamerou, což si myslím, že se týká kde koho, jsme teda u toho. A spoustu dalších lidí, kteří se k nám přidali jako partneři, tak chceme připravit takové jakoby pokročilejší tréninky a pokračovat vlastně jakoby dál, protože ono se to nedá jako zastavit. Že najednou člověk se rozhodne, že bude mít blog a zjistí, že neumí psát. Nebo rozhodne se, že si chce udělat vlastní web a zjistí, že vlastně neví, jak na ní. Nebo se rozhodne, že si natočí video a zjistí vlastně, že to nechce dělat přes iPad a chce to udělat trošku pořádně. A najednou, jak se s tím poprat, že? Takže ono těch témat bude víc. Takže určitě bude trojka, já se teda na ní moc těším a nejsi jediný, který se na ní ptal. Teď je otázka, jestli to udělám ještě v červenci, ale rozhodně chci, protože to by bylo škoda zastavit tu energii a tu cestu těch lidí, kteří se dostali trošku dál, takže učet trojku jakoby uděláme. A bude to formu tréninku zase, v malé skupině a těším se na to. Perfektní, píš si mě tam rovně. Jo, děkuju. Budu sedět vedle. Tak přátelé, já mám tu samozřejmě možnost poděkovat svým dvou hostům, kteří já musím podotknout, že jsem je vůbec nemusel přemlouvat, teda, což mi teda udělali obrovskou radost. Takže já jim za to oběma děkuju, Maruško a Petře. Děkuju všem z vás, co jste se přihlásili dneska a vnímáte tenhle náš webinář. Znovu opakuju, že to je můj první webinář a já jsem vůbec rád, že jsem se odhodlal a taky samozřejmě jsem taky rád, že já nevím, mám tady informace, asi 20 do 30 lidí se přihlásilo asi před týdnem, že by měli zájem, aby byly další webináře, takže slibuju, že webináře budou. Já doufám, že do měsíce bude další. Chci teď poděkovat hlavně mým kolegům ze společnosti Skills. Všichni tomu dali hodně práce. Já jsem teď ta hvězda. Jakub mě dneska nazval mediální hvězdou. To je ta výhoda a zároveň nevýhoda. V určitém směru je to nevýhoda, když se vám klepou kolena, v určitém směru je to ale výhoda, jo, že přece jenom jste potom třeba víc vidět a tak dále, ale málo kdo vidí práci Milana, Jany, druhý Jany, Radka a spoustu lidí, kterými fandí a hodně se to nějakým způsobem postarali o to, že tady dneska jsem. Zvlášť si poprosit i všechny ostatní, abyste poděkovali i majitelům společnosti Pozitiv, že bez nich by dneska tento seminář nebyl. Takže pokud se vám tento webinář líbil a byli jste spokojení s tím, jak jsme to připravili, tak samozřejmě napište nám to a samozřejmě velmi rádi ty reference jim předáme. Takže já vám přeju všem hezký zbytek večera, těším se na další webinář, který bude za měsíc, určitě najdeme další téma a budu přemýšlet, kdo bude dalším hostem tohoto našeho webináře. Přeju hezký večer a ještě jednou děkuju a mějte se moc krásně. Naschledanou. Hezký večer. Hezký večer, naschledanou.